okraji hryzel tří. Jste zdraví jeho obyvatelé. Tyčné dámy, moudří pánové, šlechtici, měšťané i pohaní. Už je vidím, už je slyším. Pohleďte, dávných dob k nám přicházejí vynikající významné osobnosti. Přivítejme je a nechme zrak spočinouti na jejich tvářích. Lide Hryzelský, já, vojvoda Čech, jsem opět vystoupil nahoru Říp. A co jsem spatřil? K zemi zaslíbenou, lékem a strdím oplývající. I shledal jsem, že zde pobývat i budem. Já, bílá paní, přináším budoucnost. Přináším ale zármutek, ale naopak můžu přinést také i štěstí a naději. A vy můžete očekávat spíše tu naději. Drazí lidé, já, Dalibor nazvaný, celé naklíč zamčený, propravdu já trpěl marně, však nouze housti učila mne. Já, Horimír jsem, vladyka neumětelský, mí lidé z polí za zlatem odcházejí, zemi rujnují a jejich pole hynou. Náš vojvoda, Přesomysl, však záhodníky si stojí, protože pokladnu mu plní. A na hladomor hrozící naší zemi nedbá. Já jsem chrabrý Křesomysl, odles zlata zastrpil mou mysl. Já mohu přísahat ti na svou čest, že ničeho nad zlata jest. A kdo protiví se mému slovu, toho do šatla vyurnout ti mohu. Tak mohl dopadnout ti Horimír? Och, velkolepém skoku mi uzavřeli mír. Kníže Brunsvík je jméno mé. Zasadil jsem lva do českého erbu a proslavil jsem tak na Čarnáro český. Já, sličná paní Neoménia, Brunsvíkova žena, po 7 dlouhých těžkých let čekala jsem na ní, až ze své dlouhé strasti plné pouti se mi vrátí. Já jsem starý pouť pevný, cestováním znavený, přesto je mi proroctví pro vás, mým milým posláním. Já jsem Zeman, pán na hradě propíná píčným kupcem. Já jsem Duhoj, jsem sudivou a manžel Kavy, a jsem lovec, kterému žádné říze neunikne. Nejstarší jsem dcerou Kroka, jmenuji se Kazy. Sešli z mírniky svá muka na bylinky sází. Já jsem mladší sestra Kazy. Dostala jsem jméno Teta. Promluvím se s bohy všemi, zajistím vám šťastná léta. Nejmladší jsem Kroka dcera. Libuši mi říkají, jestli chcete, za večera budoucnost vám odhalí. Slyšte, slyšte, král promluví. My, Jiří z Poděbrad, z boží vůle král zemí koruny české, jsem potěšen vaším zájmem o dějiny naší vlasti a na důkaz naší přízně vám slibuji za všechny vaše předky, kteří jsou potěšeni vašimi obětmi, že budeme patrony vašich poutí dějinami naší vlasti. Přeji vám mnoho zdaru na vašich cestách. Ty, kdož přicházíš nám, uzdrav, ať si sluha či pán, tím vím,
tak ti vždy podávám. Mohl svý, co jsi měl, mohl svý, kde jsi měl, teď jsi byl ráno na hratáš. Písně tu hráme krásně a známe, tak přijdej s námi dál. Nejmoudřejší Libuše, nediv se. Vždyť já jsem prostý rolník, jehož jedinou láskou stromy jsou. Zasadil jsem těmato rukama, zaléval a přesto jediného lahodného plodu nesklidil a neokusil, protože větve s nejlepšími jablky tohoto stromu za plot mého souseda sahají. Místě, kde teď korona tohoto stromu skvěta, jsem je nechal. Své nejlepší slivy a ořešáky jsem měl a porazit jsem je nechal. On, oč, ať sadařstvím se chvástá, rovného kmene vypěstovat nedokáže. No ale kmen, a to říká někdo, kdo má noce sekeru. Výdáku! Zadržte! Mé oči neradí vidí krev, na to mé bylinky nestačí. Kněžno Libuše, paní slova moudrého, prosit náš spor. Žili jsme ve společné domácnosti, společně mě to děcko vychovávali. A já se chci teď konc odstěhovat se svým vlastním dítětem a sestra má zlostná, mi ho nechce dát. To není pravda. Vím, ona zprostil, že tohle dítě jsem porodila já 13. v pátek, v 10 hodin večer se narodilo. Taková krásná holčička, teď se podívejte, ta podoba, ani mami to zná, jo? Jsem ho ve svém těle nosila a ona vůbec neví, co to je strach a starost o dítě. To je prostota. Tohle dítě je prostě moje a už tobě vůbec nedám. Klidně ho rozpůjte, dejte jí půlku, ale půlka je moje, půlka je moje. Drahá a nejmoudřejší kněžno Libuše, vlastním spousty statků a lány polí. Jsem velmi bohat a na můj dvůr přijíždí páni z širokého a dalekého okolí. Páni, kteří zatím jako já podporují tvou vládu. O tom jistě dokážeš pochopit, že lůza chudobná používající mé cesty svému poli mi kazí pověst. Jaká lůza? To poli jsem tady u pána poctivě koupil. Až později jsem však prohlédl jeho proradnost, že mi bude zakazovat přicházet po zemku. A věru, kněžnosti hodná, věř, že jeho cena za ten cár pole byla velmi vysoká a se svými třemi syny jsem na něj pořádně robotoval. Po tři léta, víš, co, víte, co to je? A byla to pořádná dřina. Tyhle věci se sousedkama, to ano, to jde. A ten barák vlastníma těmadle rukama ho postavil můj otec. Těmadle rukama otec? O, jistě. A moje matka tohle hlavu ví, že to není pravda. No, jste. Mojí matku o tom bych radši pomlčel. Co máš proti mamince? Vůbec. Netají sem. A co naše děti, kam budou? Milá Libuše, vidíš, jak ona je hysterická. To ani takový já, klidě, flegmatik, to by přeci neviděl. Já se bojím o naše děti. Co ty? Ty vidíš své pole a svůj dům a své pohody, ale kam budou moje děti? O naše děti. Kde, prosím tě, jsou? Hlídám je, sestra. No, to vím, jak hlídáš. Celý den se o něj starám. A tady naši dva staří synové. Pověste, jak vás hlídá maminka. Má vás ráda? Ne, nemá. Chudák, víte, jak ho drží, musí za hlavičku, ty neci to. Čele, ty ho nevidí. A teď jdeme k soudu. Od sestry mě ho odtá, ta ho měla hlídat. A nebo možná to přijde svědčit. Jejich rodina, sestra, o, škoda mluvím. Moje sestra, ta nejrodnější osoba, ke které vždycky utíkám, když mě doma běž. Biju? Já čím? Čím pak já tě biju, vypověd? Těmadle rukama tvého otce. Já už nemohu dát. Já už nemůžu znášet to utrpení. Já chci pryč a
Čaute. Čekaj, Sparto! Upravi! Pozor! Teď! Unikátní záběry, to máš ve vodě, ty. A na tom trvá mi to vojatý kazetě, ale. No, to rozhodně. Mě nějak Zuzka neuvěřila. Skvělý, perfektně! Oddělení vedoucí, vyměnili se, kdo se váš půjčet, proti chceš? A dámy a pánové, blíží se nám první disciplína. Je velice oblíbená, ale děvčata přední potřebují klid, takže zcela výjimečně. Přestáváme, nádherně nám to spolu jde, krása. Jaký máš na zvíře a kolik jich doma máš? Mám rád konce, ne? A jedno, jiné domácí zvířata. Jaké je to být kněžnou? No, protože já jsem kněžnou jenom na táboře na 14 dní, tak můžu říct, že to je úžasné. Já se tě chci zeptat, jestli bylo těžké zabít 7hlavého draka. Tak přeci jenom 7 hlav je 7 hlav, dá to víc práce, ale když je se mnou takový pomocník jako lev, tak se dá zvládnout. Takže já bych se vás chtěla zeptat, kdybyste měl Arabelin prsten, jaké tři přání byste si přála nejvíce? Já nepotřebuji Arabelin prsten, já mám magickou sílu jako Arabin Lev, ale já se přiznám, že už všechno mám, takže už nic nepotřebuji. Kde by se chtěla sestat? Co se vám líbí na ženách, na táboře? Jich je tady hodně. Ještě soutěžící číslo 11 a soutěžící číslo 14. 14 ready. Thank you.
I perfektní publikum zvu na taneční parket! Není hudba! Plamenem! Zadrž perule! Ve jménu!
židovského národa. Ve jménu Mojžíše, Izáka, Nataniela. Ve jménu Boha, všemohoucího, Perune. Vypadně odtud!